Jak je do zelená. Jo. A je taková zepředu hezký, že se do ní bude dobře vyřezávat. Jsou tak pěkný všechny. Ono jich je tady plný pole, ale ono je to zarostlý těma rostlinkama. Nejdou moc vidět, ale jinak jsou plně všude tady až tamhle dozadu. Jsme tady našli nějaký malý místečko vzadu, kde nikdo není a udělali jsme tady nějaký fotky. Koukněte na to. To je úplně nádhera. Tady k dýní, já bych si je chtěla zít všechny. A dát je prostě všude, po celém domě. Nějaký už jsou teda, fuj, nějaký už tady hnijou, což je jasný, protože tady leží nějakou dobu. Ale většina jich je krásných a jsou hodně veliký některý. A snažím se tady mezi nimi hledat nějaký, co by mohly vypadat dobře, což je zrovna možná i ta. OK. Tyjo, ta je pěkná. To je jak z popelky. To se o to říká přímo. Líbí, to je skvělá. Ty kameře to vypadá tak malý, ale ve skutečnosti je to úplně veliký a to je pěkná. Tam je i srdíčko, viď? Srdíčko? Jo, srdíčko z hlíny. To je fakt pěkná. Moc to je úplně jak z pohádky. Tak zatím máme takhle 4, jo? A máme 2 mega veliký, 1 velkou a 1 takovouhle menší. Jo. Aspoň ale můžeme říct, že jsme neudělali tu chybu, co jsme udělali první rok. Že jsme se smáli lidem, že si berou kolečko a my jsme si ho nevzali a tak po 5 vteřinách jsme se pro něj vraceli. No, teď jsme našli tuhle krásnou zelenou. Tak a tady máme bílý dýně. Martin se chystá zvednout tady tu největší. To je fakt pěkná, viď? Těžký to vyvažovat. A nechci, aby to spadlo. Jsme zalezli do pole, kde jsou kukuřice a snažíme se tady najít nějaký pěkný. Hele, myslím, že tady je jedna. My asi neudělali zázrak a našli jsme Hokkaido dýně, který se u nás normálně prodávají na podzim a jí se. Ale tady je v obchodech normálně nemají, takže jich asi pár vezmeme na polívku a na jiný dobroty. Dej tam ty miminka.
jako zodpovědní dobří rodiče. Musíme myslet na naše dítka chlupatá. A vezmeme našim drahým dětem taky něco dobrýho. Teda ne, že by už tam nic neměli, ale... Se s toho poserou. Skoro 3 hodiny odpoledne, my už jsme v Andouvu, kousíček, kde bydlíme. Martin se zastavil ještě v Lidlu, protože si chtěl něco koupit, ale nakonec to neměli. Přejel jsem ještě do Starbucks, když jsem mu říkala, že nechci, protože jsme si dávali ty tyčinky a oni byly docela dost sladký, takže vůbec nemám chuť na sladký, ale Martin to stejně zastavil a říkal, že objednal něco, asi pumpkin nebo nevím. Takže prostě odešel a už se mnou nebavil, takže nevím. Ještě si chceme, myslím, zastavit v Tesku, protože já bych chtěla kefír. Martin ještě říkal, že se zajdeme podívat do Zvarimexu jednou, co tady mají a odkud vlastně máme i sněhurku. A vedeme teď dlouho takový debaty, řekla bych asi tak celý, možná už rok, jako fakt dlouho. Se bavíme o tom, že bychom chtěli ještě jednu morčecí holčičku. Ne, no, protože bych chtěla. Já úplně nejsem jakoby pro ty Zvarimexy, i když tam odtud máme sněhurku, ale upřímně úplně bych nejradši nějakou holčičku adoptovala. Já jsem v nějakých morčicích skupinách tady v Anglii. Rád se tam dívám, jestli náhodou se tam prostě neobjeví nějaký inzerát nebo něco takového. Ale prostě vždycky jsou to buď 2 nebo 3 nebo víc, anebo jsou to kluci. Tady nejsou kastrovaný, takže já nemůžu dát holkám, protože bychom tam za chvíli měli na 3, ale 20 třeba. Takže přemýšlím, jakoby, jak to udělat a co s tím, co jsi to přines? Samozřejmě potom řeknou, že nemají cream on top, že jo. Oni nemají cream on top? Ano, nemají, zrada. A to ti řeknu, až ti to udělají. No, já jsem jí řekl, jak ona mi to podá. Ach jo, chudák paní, no. Ale chudák mi, protože já tam nebyl šláčko. Cítím trávu. Hulila tady? No, já jsem tady hulila, no, určitě. Přijde, že tady v Anglii skoro všude cítíme trávu. Trošku upřímnosti nezaškodí. Tak to jsem já to aspoň ochutnám, ne? Ty říkala, že nechci? Já vím, nechci, já to jenom ochutnám, jestli ti to náhodou neotrávili. Jo, je to pumpkin. Ani to neudělali moc sladký. To je zvláštní, že pokaždý to, to frappuccino, když si dáváme, tak všude chutná úplně jinak. Někdy mi ho udělají úplně extrémně sladký. Někdy mi ho udělají prostě tak, že tam víc jakoby cítí to koření, což mám radši. Ale já pak teda nevím, jako co si mám říkat. Vždycky jako trošku překvapení, prostě co mi udělají, no. Martin dneska dostal dárek. Uh-huh. Někdo před ním v košíku nechal to vodítko do auta. Tak to hned musel samozřejmě šmajit na auta. Ano. Já koupil mi kytičku. Má štěstí, protože od dovolený mi žádnou nekoupil, tak jsem ho musela před 2 dnama srovnat do latě, aby věděl, že na něco zapomněl. Že to takhle, příště se na tebe vyseru. Jsi tak hodnej. Tak co tomu říkáte? Už běžíme, tak počkejte. Jo. Kolik se to cpe. Tak už máme skoro 4 hodiny, teď jsme dorazili domů. Já jsem dala dobroty holkám a vypadá to, že jim chutná. Martin šel ven umýt dýně, protože ty veliký jsou fakt ohromný. Já myslím, že bychom je nedali ani do dřezu, takže moje venku na zahradě a je tam nechá i uschnout. Ale chtěla jsem vám ukázat ještě jednu věc, kterou mi včera koupil Martin. A je to takovýhle krásný malej ruční, na kterým jsou takhle morčátka. A Azda je právě známá tím, že prodává takhle domácí věci do bytu a hrnečky a diáře s morčecíma věcma. Myslím, že jako asi možná i jediná ze všech těch hlavních velkých obchodů. Právě přemýšlím, že ho budu používat na holky. Ale je fakt strašně krásný, boží. Jenom v rychlosti vám chci ještě ukázat, co jsme teda koupili. Koupili jsme 30 vajíček, koupili jsme petrželku, mrkvičku, kajenský pepř, okurku, červený zelí, to mám hrozně ráda jako snack, brokolici, tady máme borůvky, fenikl, papriku, limetka, ale tady tenhle džusík, má i tu crazy, zase tu hvězdičku. Koupili takhle 2 marmeládky. No a pak tady v tašce mám už jenom 2 balíčky mrkve a nádherný veliký květák. No a tady pak máme jablíčka, moje oblíbený Pink Lady, ty mám úplně nejradši, pak jsme koupili 5 kilo brambor, česnek, červenou cibuli, pomeranče, tady ještě potom nějaký další koření. Tím v Tesku ještě koupil potom tady ten polský kefír, ten je vynikající. A pak tu máme ještě taky toho farm shopu,
takovýhle krásný mandarinky, tak jsem zvědavá, jak budou chutnout. Takovýhle krásný nákup, ještě jsme si to přivezli naší taštice z Řecka z dovolený. Jo, ještě cestou málem bych zapomněla, tam byla bedínka u jednoho domu, občas tam paní nechává jablíčka nebo nějaký, co pak se děje? Co pak se děje? Oni asi cítí vzduch zvenku a vždycky jak otevřím balkonový dveře, tak jsou zvyklí, že dostanou trávu. Vy jste dostali dobroty. No, chtěla jsem říct, že tam paní měla cuketu, takže takovouhle nádhernou a krásnou, takže jsme si ji taky vzali. Hra, pane. Tu kupí fešandy. Je, ty jsou krásný. Jo, tohleto, to je fakt jako pěkná. Tak to už jsou všechny? No. Ty, to jsou fakt matci tady, ty, to jsem si vůbec neuvědomila na tom poli, jak jich tam bylo hodně. Chtěla jsem říct, když to porovnáš tu malou a tu velkou, jaký tam rozdíl. No a pak jsem ještě zapomněla, že jsme tam vlastně sbírali ty na tom poli ty kukuřičky, krásný čerství. Tady v Anglii, když vlezete do obchodu, tak tam prostě prodávají takhle kukuřici, ale je ze dvou stran prostě useklá a je nacpaná v sáčku, což prostě je pro mě absolutně nepochopitelné. Z toho mám radost. A stály 40 pence jedna, což je asi nejnižší cena, jakou jsem kdy zaplatila za kukuřici. Upadlo. Zátus. Máš to pořád, nemáš. Jak už jsme měli debatu o tom, jestli chtějí kámošku a řekli mi, že jestli budou pořád dostávat stejné množství jídla, tak prý jim to nevadí. Právě nám tu zase zaletěl netopír. Už se to stalo několikrát. O, ty nemůžeš najít cestu ven, viď? Ten je rozkošný. Ty bláho. Tak krásný den, dneska už máme pondělí a chystám se někam dát dýně, nějak to nadekorovat tady. My jsme s Martinem včera ještě uklízeli, abych to dneska mohla prostě dát na čistý stůl. Co tady děláte, holky? Ano, holky už tady divočí. Asi tuší, co přijde, protože bych chtěla ještě udělat jednu věc a to je, potřebuju ostříhat a učesat Sněhulku a ona to nemá vůbec ráda, hlavně to česání. Ona vždycky mi jakoby vyskočí a jak má ty dlouhý vlásky, tak se jí to prostě zacucha a jak mi vyskočí, tak se tím jakoby škubne a bolí to a pak se jí to nelíbí, takže si myslím, že to bude trošku porod, ale jdem na to, ať to máme rychle za sebou, protože to opravdu musíme dnes udělat. Já si vždycky beru je, že si beru takhle tuhletu yoga kostku takovou a dávám si ji na to, abych potom ty vlásky jakoby byly další takhle dolů a mně se to líp stříhalo. A jde vidět, že se jí to asi hodně nelíbí, protože tam jsou všude otlaky těch malých drápků, což mi přijde vtipný. Ale ne, nebojte se, žádné děsivé trauma jí nečeká, ona se tam bude chovat, ale... No, pak tady mám ještě ostrý nůžky, ty budou velmi potřeba, ještě potřebuju hřeben. A rozhodla jsem se, že zkusím použít nový ručníček, který mi koupil Martin s mačátkama, takže ten tady mám úplně takhle pod tím. Tak, jsem si přinesla i hřeben, mám tady ten tangle tweezer, který by měl netahat, ale myslím si, že to není úplně pravda, on rozčesává dobře, ale jako ona se mi vždycky pohne a škubne sebou jakoby skrz ty vlásky. Jako ona jí to pak tahá a hrozně se jí to nelíbí, takže teď jdu odchytit princeznu a půjdu na to. Jo, ježišmarja. Pořádku, ještě jsme zapomněli na jednu věc. A to jsou dobroty na uplácení, viď? Tak máme něco přinese, jo? Musím to schovat, aby to neviděla. Tý modelka, tak jsem si takhle přesunula kameru. No. Jsi modelka, viď? Jsi modelka. Tak myslím, že už jsme pro dnešek skončili, protože už se nám to nelíbí, veď? Skokany. Takhle se nechala oplatit a ty děláš mimínko divoký, jo? Já bych byla upřímná, tak tu teď máme doma trošku chaos, který se snažíme dát tak nějak dokupy a projít si všechny věci. Na podzim vždycky prostě takovou touhu, jako nevím, jestli to souvisí s tím, že v září jakoby začíná školní rok a že člověk jakoby má v sobě, že začíná něco, nebo nevím, jak to popsat, ale snažíme se tady všechno zorganizovat, projít si všechny věci. Máme tady teď trošičku chaos, bordel a zmatek, protože nejde udělat všechno najednou, každopádně. Vím určitě, že jsem s váma ve vlogu nikdy nezdílela, jaký jsme parádní veliký bydlení a výběh pořídili holkám, což jsme pořídili letos, myslím, v dubnu, když měla Sněhulka jeden rok s náma. Takže jsme konečně se odhodlali, šli jsme na eBay tady ty skládací
mřížky, které se dají prostě složit do jakéhokoliv velikosti a tvaru. Kluky to mají opravdu veliký, takže díky bohu, že tu máme prostor. Myslím si, že jsou úplně spokojený, že jim to vyhovuje. Když tam byli poprvé, tak bylo vidět, že se cítí jako doma. Martin se letos taky vrhnul na jednu věc, kterou chtěl dělat už dlouho, a to je zkusit restaurovat, renovovat, zlepšovat prostě starý nábytek, takže tady teď máme skříňku, který dělá jako první, ale nakonec není spokojený. Takže to bych ráda dala pryč, aby si ji odnes prostě doli, kde na tom bude pracovat, aby se tady udělalo místo, protože ta je takhle jakoby méně místa a hlavně je to skříňka, která nemá využití, takže tady stojí jen tak. Mám nějaký věci, co potřebuju uklidit, poštu a tak. Tady mám nějaký věci na šití a mám tam nějaký látky, které chci vyprat, protože jsem se začala učit šít. Měla připravený ty látky a mohla hned začít šít. Tady jsem si sundávala knoflíky ze saka, chci si je našít zase zpátky, já jsem si tam takhle jemně zlatým sprejem jakoby udělala takovej zlatý nádech, takže se potřebuji dát zpátky. Tady mám taky věci na šití, si pak chci dát nahoru k šicímu stroji. Chtěla, aby šlo pryč a abych tady takhle k té lince mohla dát nějaký dýně. No pak máme dýně ještě tady, což bych tady ráda nějaký nechala u té televize. No a tahle skřínka je vlastně druhá skřínka, kterou udělal Martin. A byla to úplně klasická, obyčejná, dřevěná skřínka a Martin ji vlastně celou zbrousil, zadělal díry, koupil na to ty nový uchytky, přidal k tomu vlastně ty nohy. Nakonec jsem to nechala takhle s tím, že tady ta dýně, on se to ani na té kameře nezdá, ale tady ta je fakt ohromná, ta bílá. Tahle ta je taky strašně veliká. Takže až Martin potom odnese tu skříňku, tak já tady tu jednu dám asi tam k tomu. A asi už to takhle nechám. Chtěla jsem vám ukázat, že do podzimního povlečení už jsem si povlíkla takovýhle krásný s morčátkama, co mi koupil Martin právě v Azdě, kde mají ty morčecí věci. Musím říct, že je moc příjemný a že v něm teď spím strašně ráda. Koukněte na to, to je prostě boží. Líbíte něco, krasavice? Dobrý to je? Tak já jsem si dala sprchu, dala jsem si pumpkin spice masku z Laše, která je super krásně hydratační. A rozhodla jsem se, že si udělám k práci studený pumpkin spice latte. Studený, protože je venku asi 25 stupňů nebo kolik, takže je tam fakt teplo. A pak už si sednu jenom k počítači a ještě potřebuji pár věcí dodělat, takže abych si to trošku zpříjemnila. Jinak tady mám svůj domácí pumpkin spice syrup. Potom, co jsem vyzkoušela asi 3 nebo 4 značky a nic z toho mi úplně jako moc nechutnalo. Jsem se rozhodla udělat prostě research a dokonce jsem zjistila, který syrup používá Starbucks, od kterého mi pumpkin spice chutná nejvíc. No, ale bohužel není možný ho tady koupit, respektive našla jsem nějaký starý odkazy na Amazonu, kde to je vyprodaný. Našla jsem potom syrupy i na eBay, ale bohužel doprava z USA do Anglie byla tak drahá, že stála víc než ten syrup. Takže jsem si prostě udělala důkladný research a našla jsem stránky anglický, teda jedný paní, která má asi celý stránky jenom o Starbucks, o jejich drincích a o všem možném a měla tam právě typ na domácí pumpkin spice syrup, který by měl být hodně podobný tomu od Starbucks a já jsem si ho udělala a musím říct, že je výborný, že mi možná chutná víc i než ten od Starbucks, protože mi přijde, že je víc kořeněný, já jsem si tam dala ještě víc koření, takže je takový prostě výraznější a je fakt strašně dobrý. Do popisku vám přidám odkaz, kdybyste si ho taky chtěli udělat, moc doporučuju. Máme pátek a já jsem vám chtěla nasdílet jeden super recept, který si hrozně ráda dělám. A řekla bych, že to je takový podzimní jablečný nepečený dort. Ale musím přiznat, že si ho dělám během celého roku. Vždycky zmizí, tak za 2 dny je pryč. Je výborný, jednoduchý a určitě vám bude chutnat. A určitě ho spousta z vás už i zná. Tak budeme potřebovat skořici, puding v prášku, trošku vody, cukr. Tady mám zavařený jablíčka, takhle jakoby roz,
rozmělněný, ale můžete samozřejmě použít i čerstvý jabka. Já to z nich normálně dělám, ale teď nemám dost čerstvých jablíček, takže používám, co tady máme zavařený, jablíčka ze zahrádky, který se museli rychle sdělat, jinak se rychle kazily. Že ty mám zavařený tady a zjistila jsem, že s tím to funguje taky, ale můžete použít normálně čerstvý jablíčka a v tom případě je budete muset oloupat, odšťupkovat, nakrájet, vypeckovat, dáte je tam prostě normálně do té vody. Myslím, že se to bude vařit akorát trošičku díl. Ty jablíčka se dají s trochou vody vařit, přidá se tam skořice, stejně jako já budu přidávat. A akorát se musí chviličku počkat, než se maličko rozvaří, udělá se taková kaše. A s tímhle teda čekat nemusím, protože to už mám. Piškoty. Můžete použít klasický prostě piškoty, který mají u nás. Ty tady bohužel neseženu, takže v Tesku kupujeme tady ty polské biškopty. A jsou takový trošičku větší, ale zase mi to ušetří čas, když potom budu je dávat do té formy. Tak s těma malejma to chvilku trvá a ty velký jsou docela rychlovka. No a pak budete potřebovat ještě formu na dort. Tak jablíčka tam takhle dáme. Se to asi trošku splnou. V případě, když budete používat čerstvý jablíčka, tak jich musíte mít kilo a to kilo musí být už potom, co je očistíte, oloupete a nakrájíte na kostičky. Dáte je takhle do hrnce, jako to dělám já. Dáte k tomu trošku vody, ne moc, jenom trošku. Přidáte k tomu skořici, to budu taky přidávat. A potom to necháte prostě trošičku rozvařit. Když dáte jenom trochu vody, tak to bude celkem rychlý. Teoreticky jsme přemýšleli, že bychom to vyzkoušeli i z hrušek, protože letos budeme mít hrušky a budeme je zavařovat. Takže bych to potom ráda vyzkoušela i z hruškovýho pyré. Myslím si, že by to mohlo být taky dobrý. Blíčka použijte podle své chuti, jaký máte rádi, jestli sladší nebo kyselější. Já do toho pak budu přidávat ještě trošku cukru. Po zavařování těch jablíček do nich nedávali vůbec žádný cukr, že já to trošku potom přidám, mám to tady připravený. Dám tam ještě trošku skořice, se tak je to na vás podle chuti, nemusíte ji tam dávat. Já nechci úplně, aby se to vařilo, ale se to jakoby prohřálo, protože do toho budeme potom vlévat ten puding, ten potřebujeme, aby nám stuhnul. Mezi tím si připravím puding, takhle si dám trošičku vody, dám do toho dva pudinkové prášky, mělo by to stačit na to kilo. Občas se mi v poslední době stává, že to nestačí, tak musím dávat tři. Trošku to rozmícháme, trošku šikovněji než je. Nakonec jsem se rozhodla přidat ještě jeden puding, protože si myslím, že mám hodně jablíček a chci mít jistotu, že mi to stuhne. Teď si do toho pudingu přidáme trošku cukru, záleží na vás, jak moc máte rádi sladký, nemusíte dávat vůbec, ale některý ty kyselější jablíčka trošičku lepší, když se k ním přidá cukr. Když vám začnou jablíčka dávat asi takovouhle konzistenci, nebo když se nám prohřejou, tam můžeme konečně nalejt ten puding a pořádně zamícháme. Tak a necháme to chvilku takhle, dokud se z toho neudělá takový hustý, hustý těsto. Dáme si tam takhle vytáhnout nějaký čistý sáček, ten to jakoby vyplním, aby mi to případně nevyteklo ven. Abych to mohla zakrýt, aby to nenasápalo pak i z lednice. No a vyskalu to takhle piškotkem. Po stranách, což většinou musím udělat tak, že to přilepím malinko. Dáme takhle trošku těch jablíček zhruba do půlky a pak dáme ještě jedno patro piškotku. To udělalo teda trošku víc, že mi tam ještě zbylo, takže to dáme ještě do hrnečku s piškotkama. Teď je to vařící, takže to necháme vychladit. Pak to dáme ještě do lednice plně vychladit. Měl by držet krásně tvar. Milujeme ho u nás doma, pamatuju si ho z dětství, že ho dělala mamka a je fakt prostě parádní. Takže pokud máte jablíčka na zahradě a nevíte, co s nima, doporučuji.